Věděli jste, že internetové prostředí má taky svůj bezpečnostní tým? Ale není to NSA nebo BIS. Je to CIRT. A právě o tomto týmu a jeho úkolech si budu povídat s mými hosty Petrem Zimou a Michalem Špitálníkem. Pánové, vítám vás u nás. Hezký den. Dobrý den. Dobrý den. Petře, jak by se dal stručně CIRT tým definovat? Co to vlastně je? Tak v první řadě je to tým, který vlastně má na starosti řešit incidenty, nějaká nepříjemná věc, nebezpečná věc, která se může stát. A tenhle tým by měl být ten, který ví, co s tím, co dělat dál. A máme v České republice kolik takových týmů dnes? V současné době je kolem 60 zalistovaných týmů, což je poměrně hodně. Takových těch top týmů, těch už je méně, ale i tak jako v celosvětové organizaci jsou tři týmy z České republiky, pardon, šest týmů. A v akreditovaných týmů v Evropě 16. A co takový tým specialistů v tom CIRT týmu vlastně dělá teda? Záleží na typu toho CIRTu, protože CIRT může být zaměřen na interní prostředí, interní síť a řeší prostě to, co je potřeba v té interní síti, když se zašifrují počítače, tak teď co s tím. Nebo to může být produktový tým nějaké globální firmy, který má na starosti to, že když se najde nějaká zranitelnost v jejich produktu, tak teď řeší, co s tím. Nebo to může být národní CIRT, jako je právě CIRT CZ, který je takovou poslední instancí, když se řeší, nám někdo neodpovídá, my něco hlásíme, teď nevíme, co s tím máme dělat, nebo nevíme, na koho se máme obrátit. Patří to do sféry jako v České republice, tak od toho je potom národní CIRT tým. A pak ještě vládní CIRT tým, který má na starosti státní instituce, kritickou infrastrukturu, významné informační systémy a tak dále. Takže bavíme se o státních institucích a bavíme se o biznisu, o firmách, teda především teď. To je těch 60 teda týmů. Mezi těch 60 týmů patří různé typy týmů. Tam můžeme zahrnout klidně i tým, který vlastně funguje na brněnské škole Čichnova. Ten je tak jako zalistovaný jako jeden z těch 60 týmů v Evropě. To mě právě zajímá, jestli tedy máte i nějakou zkušenost, že ty týmy vznikají i na školách a na jakých typech škol? No, moc nevznikají. Vím právě jenom o tom jednom týmu, který navíc jako řeší takovou úzkou oblast, aspoň co já vím. Neřeší jako přímo školní síť, ale řeší centrum kyberbezpečnosti, které tam mají vybudované. Ale jako z oblasti školství, tam bych asi v první řadě měl zmínit Masarykovou univerzitu v Brně, kde vlastně ten tým funguje velmi dlouho. Je to jeden z nejznámějších, jako nejkvalitnějších týmů, které máme. Michale, vy si dovedete představit, že by na, řekněme, střední škole nebo základní škole takový CIRT tým vznikl? Tak já si to samozřejmě představit dovedu, protože jako za mě je potřeba mít to vzdělání v těch dětech, a to jsou ty žáci. A když čím dřív je pustíme k té technologie, tak tím dřív jakoby dostaneme ty sofistikované odborníky na ty vysoké úrovni. Samozřejmě musí to začít někde na těch vysokých školách, jak tady zmiňoval kolega. Nicméně ty střední školy mají vlastní síť, mají tam nějaká vlastní data, mají vlastní přístup k internetu a tohle všechno by mohli už ty studenti jakoby testovat, osvojovat si to. Protože CIRT tým, jak jsem koukal na CZNIC, tak samozřejmě tam mají nějaké kurzy, mají tam nějaké informace, jsou otevřený předávání těch informací jakoby ze svý praxe dolů. A tohle to je potřeba využít v všech školách, už na středních, a potom samozřejmě nějaký odborníci, malí děti i na těch základních školách můžou udělat svůj vlastní týmeček a dělat s nějakým tím svým IT učitelem nějaký jako částečný úlohy, které třeba budou ve spolupráci s tou střední školou dělat. Já mám zkušenost z té naší školy z Čichnovy, že vlastně škola má vybudováno nějaké testové prostředí, v kterém vlastně
si zkouší ta rizika, zkouší se ty incidenty vyvolávat a nějak na ně reagovat, tak jestli nějaký takový scénář nebo ještě nějaký podobný jiný scénář by mohl existovat, nebo jestli by si ta škola mohla vymyslet. To možná je asi otázka na oba dva z vás. Teda. Ano, těch scénářů může být celá řada. Můžou si je vymyslet učitelé, pokud už mají nějakou erudici, pokud jsou v tahle oblasti jako vzdělaní. Nebo můžu požádat o spolupráci nějakou externí firmu, kde mají nějaké kontakty, univerzitu, se kterou mají nějaké vztahy a podobně. Michale, vy si dovedete představit nějaký takový scénář? Určitě, pokud se bavíme o té základní a střední škole, tak tam podle mě ta hlavní iniciativa musí vycházet z toho učitele IT, který naváže nějaký kontakt do nějakého toho certového týmu, který už funguje, a tam potom se bude předávat ty zkušenosti jakoby směrem dolů. Že? A pak se můžou na základě té komunikace domluvit na tom, jaký zrovna systém třeba nějakého útoku nebo jak nějaký jako bezpečnostní aktivitu budou vyvolávat a jaký budou následně řešit. Mně se strašně líbí ta spolupráce, že ta škola, když neví, jak začít, tak může právě oslovit nějaký jiný CIR tým a může navázat spolupráci nebo vlastně se o tom nějak bavit, ne, Petře? Nebo takhle to nějak vzniká, ne, ta komunikace? Určitě. Můžou jezdit na školení, můžou jezdit na konference, všude tam vlastně se potkávají lidi z toho oboru a po skončení nějakého oficiálního programu je dobrý prostor pro jako navázání těch kontaktů, položení otázek a budování jako dalších vztahů. Můžeme se ještě jednou vrátit k těm incidentům. Jaké všechny incidenty to jsou, nebo jaké typy příkladů, úkolů nebo aktivit se jedná? Co je vlastně ten incident samotný? Ano. Jak jsem říkal, je to nějaká nepříjemná, možná nebezpečná událost. Může to být například zjištění, aha, zašifrován počítač. No, objevil se prostě zámek na obrazovce, nemůžu pracovat s počítačem, je tam nějaké upozornění, že mám něco zaplatit a podobně. Může to být narušený vzhled webových stránek, někdo se do nich dostal, změnil tam text, obrázky a podobně. Může to být ztráta počítače, mobilního zařízení. Tohle všechno je bezpečnostní incident. Dobře, tak pojďme se teď bavit konkrétně. Jsem na škole a vznikne nějaký incident, ať už jakéhokoliv frázu mám zašifrovaný počítač nebo nějaký jiný incident. Co bych měl jako učitel nebo ředitel dělat? A to je otázka zase na oba dva z vás. Michale, začnu u vás. Jaké byste doporučil té škole kroky? Tak za mě určitě já bych na tohle jako ředitel měl být už připraven dopředu. Jo? Protože předpokládám, že se něco takového může stát v České republice. Asi zatím těch incidentů směřujících na školy není moc, ale bude se to stávat víc a víc. Takže měl bych nějaký papír, jako mám požární směrnici, tak bych měl prostě kontakty, napsaný postup, bod po bodu, co kdy mám udělat, když se mi něco stane, protože kolega mě doplní. Tam je jako větší množství variant, které se vám můžou stát a na každou jako potřebujete možná skoro jiný papír nebo jiný kontakty. Petře, doplníte to? Je to tak, takhle to vlastně funguje i potom v praxi, kdy se vlastně vyhotovují dopředu plány, co dělat, jsou sestavené kontakty, koho kontaktovat, s kým se bavit a tak dále. Záleží na tom prostředí v té škole, pokud tam je někdo opravdu schopný z hlediska IT, je tam třeba nějaký interní člověk, který to všechno spravuje a který je schopen ty problémy řešit, možná, že to bude schopen vyřešit sám, ale troufnu si říct, že ve většině škol se bude muset obrátit ten ředitel na zřizovatele, který pak má samozřejmě daleko lepší schopnosti tohle řešit. Znovu bych se chtěl vrátit k těm aktivitám těch žáků, protože to mě přijde na těch školách klíčové. Jaké, kdybyste mohli vy dát nějaký tip, jaké ještě další aktivity by ti žáci mohli v rámci, řekněme, školního CIR týmu realizovat se svými učiteli? A Michale, možná, jestli můžete začít? Určitě, podle mě vždycky jako síla toho řetězu je závislá na tom, jaký je nejslabší článek. A za mě nejslabší článek vždycky v té síti jsou ty uživatelé. Jo, protože technologie máme, monitorujeme, čteme logy a děláme spousty takových technických věcí. Ale ty uživatelé sedí u té klávesnice, brouzdají po tom internetu, instalují různý software a podobně. Takže na začátku by asi mělo být to, že ten školní CIR tým, ať už je to na té základce nebo na střední, začne vzdělávat ty svý
spolužáky, ale samozřejmě vzdělávat i ty učitele, protože to je další, jakoby, tam jsou dva prvky, to je žák a to je učitel. A ty učitelé často nebývají ani na takový úrovni s technologickou výbavou nebo znalostma, jako ty žáci. Na druhou stranu, žáci brouzdají mnohonásobně více, pohybují se na sociálních sítích, jsou schopni instalovat cokoliv. Na domácích počítačích je to pro ně jakoby bezpečný, ale nebezpečný je to ve školní síti. Takže zase nějaká osvěta, projetí nějakých kurzů, potom přichrupání do srozumitelných informací těm žákům a výuka těch učitelů jako takových. Takže to je podle mě slušný začátek. A pak teprve budou navazovat asi ty postupné složitější kroky a to už jenom s nějakým omezeným množstvím těch žáků, který k tomu budou mít nějak jako blíž k té technické stránce. A Petře, vy máte nějaký tip, co by ten tým mohl ještě realizovat? Určitě, třeba i to nemusí jako spadat do nějakého popisu klasického CIRT týmu. Můžeme to chápat jako širší prostě pojem žáci, kteří mají zájem se zabývat kybernetickou bezpečností. Jak už tady padlo, může to být ta, ze začátku ta osvěta, školení a klidně to může být zaměřené i jako na spolužáky. Velké riziko je stahování nelegálních verzí softwaru, kdy vlastně si spolu s tím natáhne student do svého počítače malware, který mu vykrade přihlášení na YouTube například a nahraje tam další videa, kterými se šíří dál. No, to jsou zase videa, které vedou někam odkazy na další stránky, kde se zase stahuje jenom nelegální software. A ten daný student o tom ani nemusí v první chvíli vědět, že se něco takového stalo. A další možná taková aktivita, která mě osobně se hodně osvědčila, je zúčastnit se s těmi žáky takzvaných CTF soutěží her Capture the Flag, kde vlastně už jsou připravené úlohy od odborníků z praxe. Je to hodně herní formou udělané. Získávají se tam takzvané vlajky, flagy, kdy vlastně toho člověka zaplaví takový jakoby příjemný pocit, když vyřeší nějakou úlohu, může začít od nějakých jako málo obtížných, ale postupně se dostává do vyšší obtížnosti. A nakonec může zjistit středoškolák, že vlastně hraje na úrovni lidí z praxe. Jo, ty nejšikovnější opravdu jsou jako na téhleté úrovni. Co byste doporučili učitelům a ředitelům, kteří se teď dívají na náš pořad, jak začít, jak vytvořit školní CIRT tým? Co by měli udělat, Michale? Já si myslím teda, že určitě je to o tom najít někoho, kdo pro tu aktivitu bude zapálený. Ať už je to učitel, nebo ať už je to nějaký jako žák ve vyšším ročníku. Jo. Pro mě třeba třetíáci, čtvrtíáci na Gimplu jsou přesně ty lidi, kteří tohle to můžou vzít už za svý a udělat si ten jakoby školní tým i bez zásahu zatím toho ajťáka nebo toho učitele, který učí tu informatiku na té škole. Jo, ale na základkách to rozhodně musí vycházet z nějaké iniciativy toho učitele. Jo, o ničem jiném to není. Je to o člověku, který se proto natchne a začne proto něco dělat. Tak já jenom přeju našim školám, učitelům a žákům, aby těch týmů zakládali co nejvíc a aby ta síť byla čím dál větší a aby jsme se vůbec té kybernetické bezpečnosti věnovali. Pánové, děkuju vám moc za rozhovor a že jste si udělali čas. Díky za pozvání. O CIRT týmech jsem si povídal s mými hosty Petrem Zimou a Michalem Špitálníkem.